No nic lidi, já vás zdravím u dnešního dalšího videa. No a je to zase klasický vlogíček, já jsem na ten kanál nic nedávám, tak proč vám to říkám. Ale je to takový jakoby jiný vlog, zase se jdem podívat někam jinam. Jedu s rodičema se podívat do Milovic, někde za Prahou, Mladý Boleslavi, nevím kde to je. Já jsem docela daleko odtamtud. Tak tam je pro nějaký jakoby monster truck a prostě jaký hamry a prostě tak. Je to tam, my se jdem podívat, je to teda v Milovicích u Prahy a to. Vodka, jako je to těžký jak hajzlu, ale stejně. Takže jdem se tam podívat, já to budu natáčet, ale nevím jak to zase bude kvalitní, protože jako sice, Nevím jak to bude kvalitní, protože ono se to v tom autě hodně klepalo, když tam jsme jeli jakoby v takovém, tam jsme jeli hodně velkým terénu a tam byly třeba, nevím, metr díra, metr zase metr, 3 metry díra, v tom metrový jezdírko dole hluboký. Prostě to tu máte, ty nejlepší vás sestříhám celou jakoby cestu tam, jak jsem se tam točil u toho a takhle. To prostě budete mít a tak. Mohl jsem mít dokonce i příležitost to řídit, ale já jsem na to nějak nekejvnul, no. Protože jak jsem viděl, co to dělá s tátou, jako zkušeným řidičem, jak prostě to jako musel držet prostě pevně, abych co by se to nezatáčelo. Jsem říkal, ty já na to radši seru. Tak jo lidi, máte to tu, na konci videa se ještě uvidíme a jdem na to!
Lidi, jsme zpátky, viděli jste sestřih. Snad se vám to líbilo, snad se to moc neklepalo, jakože já vím, že se to klepalo a to prostě nešlo udržet. To jsem držel takhle mi skákala ruce prostě. No, to je jedno, no. Snad jste z toho něco aspoň měli, snad jste jakoby pochopili, že, pochytili z toho něco, že to bylo docela dobrý. Takže vám to doporučím, je to v Milovici, si to najděte na internetu. No nic. Nic lidi, pokud se vám tento sestřih líbil, tak ohnujte video lajkem a já se vám rozloučím a u příští videa čauko!